Moc hezký večer vám všem přeji u dnešních nebezpečných vztahů. Pojďme rovnou k příběhu, který napsal pan Tonda. Antoníne, Tondo, tak hezký večer. Hezký večer. Já vím, že jste Antonín, vím, že vám všichni říkají Toníku, tak, ano. Tak takhle to je. Tonda. Toníka Anička. Tak my budeme mluvit o manželství. Ano. Jenom mi řekněte na začátek, byl někdo, kdo vás tlačil k tomu, abyste to napsal do televize a tady jste se to pokusil vysvětlit, nebo vy sám opravdu? Já sám. Fakt? Ano. To jste dobrý. To jste dobrý, protože muži většinou nechtějí tady ty věci nějakým způsobem ventilovat, protože se to může obrátit proti nim. Ale když vezmu, že součástí vlastně toho příběhu je jedna zásadní věc a tou zásadní věcí je zloděj ve vašem domě, tak to je asi to hlavní. Ano. Tak. No, pojďme ale k vašemu manželství. Vy a Anička, vy jste spolu strašně dlouho už. Kolik? Ano. 28 let? Ano. Máte syna? Ano, Alberta. Dospělý. Ano. A teď mi řekněte, vy jste psal v tom mailu vlastně, že to manželství je šťastný a nebo že jste si to teda alespoň myslel, než se staly věci, které se staly a my se k ním samozřejmě dostaneme, ale neměl jste někdy indici, že něco v tom vašem vztahu už dobré není, že je potřeba to nějakým způsobem zrevitalizovat, aby to bylo zase obnovený, aby to bylo nakopnutý znovu? Něco tam prostě potom už jako v té poslední dobou jako to bylo takový, že jako manželka už se nechovala jakoby jako tak nějak jako dřív, že prostě nebylo to takový pravý manželství, no, jak by to řekl prostě, jak by to nazval, no, ale už to nebylo ono, takže jsem něco jako tušil, že se něco děje, že by asi něco mělo by něco asi zlepšit, ale nevěděl jsem co. Jasně. Ono se říká, že potom, když už jsou dospělí děti, no, tak samozřejmě je to jiný, když vlastně ty děti odrostou a vy máte celkem dvě. Já jsem mluvil o synovi, ale máte děti dvě. A potom už potřebují ti dva znovu opravdu ty baterky dobít a potřebují se buď věnovat svým koníčkům, zájmu, začít spolu cestovat, mít chalupu, zahrádku, nevím. To bych tady vymýšlel spousty věcí. Ale my jsme tady kvůli tomu, co se nedávno de facto stalo u vás doma, ale co se otočilo úplně na ruby. A to je ta věc, vy jste přistihl ve vašem domě zloděje. A tomu předchází taková nějaká story, kterou, jestli jsem to dobře pochopil, jste zjistil, že se vám ztrácely doma věci, že se ztratila elektronika a tak dál, ale prostě jste nevěděl, co a jak. Tak jste si myslel a podezíral jste syna? Ano, že... já jsem prodal syna, ano. Že to prostě prodává. Ano. Že jo? Že si tím vydělává. Ano. A protože vy hodně pracujete, vyděláte dost peněz, tak člověk si některých věcí všimne později. Ale, a teď se dostávám k tomu zlodějovi, potom jste chytil v noci jednou zloděje u vás v domě. Ano. Jak odnáší šperkovnici. A vy jste ho zbil. Ano. Co se stalo? A kdo by to neudělal? No, na mém místě. Já ne, já bych na první dobrou říkám, já bych měl asi strach, jestli mi něco neudělá. Tak já se nebojím zase o sebe. To jsem si všiml, teda, protože vy jste ho zmazal prostě. Ale nakonec, a tomu nerozumím, vy jste se dohodli, že to nenahlásíte na policii, ano. Že prostě vypadne, ano. A tak dál. A vy jste ho znal, vy jste věděl, kdo to je. Já jsem věděl, kdo to je, ano. To je nejhorší. Hele, jaký to je, potom, teď úplně odbočím, že víte, kdo to je, že to je člověk od vás ze sousedství, že ho znáte, že víte, že tam venčí psa, no. Prostě a takový... A to je právě takovej, to je ještě horší, protože jsem ho znal a já jsem mu věřil, že to je prostě jako můj jako známý kamarád, takže bych to od něho nečekal, že by teď to udělal někdo. Že jako, k vám přijde kdyby to byl neznámý člověk, tak je to něco jiného, ale teď to je prostě takový, je to horší, no. No. Ale vy jste, a to jenom chci vysvětlit, chci to pochopit, jste ale říkal, že jste právě řekl, že tam chodí pravidelně, že ukradl tu elektroniku a to, ale on vám tvrdil, že elektroniku neukradl a že s tím nemá nic společného, že opravdu jste ho chytili jenom s tou šperkovnicí. Ano. No. To je zapeklitý, no. To je... No zapeklitý, ono to zapeklitý teprve přijde.
I víte, o čem budeme mluvit já za chviličku. To je, pro mě je to detektivka, která je, nechci říct jako špatná detektivka, to je úplně katastrofální detektivka, ale to, co je pro mě opravdu jenom promítnutí si jako na plátno, tak pro vás to musí být úplně, úplně daleko horší. Tak a teď se dostávám zpátky k tomu manželství. Jenom mi řekněte, Tondo, jak člověk funguje potom s myšlenkou, když, a to teďka neříkám druhý den ráno, ale když po čase, po tom všem, co se stalo, po tom všem, že vypráskáte jednoho zloděje, že to teda nenahlásíte na policii. Dneska víte, že už byste to na tu policii ani nemohl nahlásit, protože to je všechno trošku jinak. Vám manželka oznámí, že se chce rozvést. A že se chce vdát. A že tím dotyčným je právě ten člověk, o kterém my tady mluvíme jako o nočním zloději. Tak on kromě toho teda, že ukradl šperkovnici, je zloděj, tak je zloděj manželky. Je to hrozný stav. Já to nedokážu posoudit. Je to prostě hrozný stav, ale hrozný, jako je to opravdu hrozný, jako pro mě je to hrozný, jako utrpení, jako v sobě, protože jsme byli spolu hrozně dlouho, já ji miloval, mám spolu děti a já prostě tohle to těžko nesu, ale já si nemůžu nic udělat, když si prostě vybrala někoho jiného, tak já si nemůžu nic udělat prostě. Co můžu dělat? Já nemůžu dělat nic vlastně, v tomto případě, nemůžu dělat nic, když si někoho vybrala někoho jiného. Rozumím. Ale já žiju prostě hrozně, jako je mi hrozně, mám deprese z toho všechno. Hmm. A teď mi řekněte, bude bydlet o pár domů dál a budete ji potkávat a ona bude chodit třeba venčit psa svého nového přítele, nebo tomu já nerozumím právě. Tohle to já si budu muset asi nějak ujasnit a budu si asi muset třeba odstěhovat, nebo já nevím, někam jinam. Prodat dům, jako myslíte, a takovýhle věci. No. Já vám řeknu, že vás tady dneska čeká, já ani nechci říct překvapení, spousta překvapení. Já si myslím, že ten život se vám dneska prostě přeskládá úplně na ruby. Vaše žena si našla trošku mladšího muže než jste vy, ale já myslím, že to není vůbec o věku. Jenom vám chci říct, že jsme Aničku pozvali. Anička je tady proto, abyste si některé věci třeba zkusili říct a jenom chci říct, že tady je z jednoho důvodu, o kterém ani ona sama neví, že jsme pro ní připravili. A zase znovu říkám, byť je to překvapení, tak bych to nenazýval úplně překvapení. Takže jste připravený na to, že uvidíte svoji ženu? Ano. Aničko, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďte opatrně, pojďte. Posaďte se. Ahoj. Ahoj. Začnu možná úplně u jiné věci, že jste sem nechtěla přijít, protože nemáte ráda, když se takové věci řeší veřejně. Já vás chápu. Já mám z toho trochu strach, co se dovím. Co se ještě všechno stane. Já už jsem ze všeho nějaká úplně vynervovaná. Mám říct větu, že se vám nedivím? Já jsem si představovala, že spolu budeme žít až do smrti, že se budeme mít rádi až do smrti. Konec konců máme spolu syna Alberta, kterýho mám strašně ráda. Oba ho máme rádi. A... Ano. Že jo. Jo. A představovali jsme si to prostě trošku jinak všecko, no. Já vím, že Albert je vaše mladší dítě, pak máte ještě starší dceru, ta už je osamostatněná, ta už si žije vlastní život a všechno, ale Aničko, člověk má nějakou představu o společném životě, že prostě ano, společně se stárneme, děti odrostou a budeme se věnovat po čase vnoučatům, ty zatím bohužel nemáte, ale na to musí být dva. Já vím, ale bohužel až doteď jsem na to byla opravdu jenom sama, protože manžel je teda hodně pracovitý, musím říct, ale on chodí domů každý den až třeba v 9 hodin večer a já jsem na veškerou výchovu
dítěte našeho byla sama, na veškerou domácnost. A já už jsem to prostě nedokázala zvládnout. Bylo toho na mě moc. Myslím si, že když se na nás teďka dívá spousta žen, tak vám dávají za pravdu. Je to případ mnoha manželství, kdy žena je na všechno sama. A mužům se stává, že práce jim i koníčkem a že tam tráví hodně času. Zase na druhé straně, přiznejme si, Antonín není typ člověka, který by měl kolem sebe kamarády, chodil by do hospody na pivo. Takový on vůbec není. On je opravdu v té práci. A je v práci, máte krásný dům, máte zdraví děti, žilo se vám královsky. A jestli jsem to dobře pochopil s mými kolegy, tak je to tak, že zapomněl na to, že by měl být taky manžel. Což o to manžel, ale promiň, ani otec. A to je to nejhorší. Na všechno jsem musela zvládnout sama, jako máma, táta. No a manžel samozřejmě taky ne, no. No protože... Proč? Odcházíš, no, teď to víš, jak to je. Proč? Odcházíš každý den v 6 ráno. A já musím, ale já to dělám kvůli nám, kvůli, aby jsme měli, prostě já dělám. Chodím do práce, abychom měli prostě to. A teď máte dost, ale Antonine, to je právě no. To. Jako ale já vůbec nevím, že jsem vdaná. Já vůbec nevím, že mám manžela. Jak to? Jsem na syna, jsem sama, na všechno jsem sama. Jsem sama, tak vždycky promluvím, vždycky rád, jako vždycky vidíme, přijdu za ním, vždycky rád to uvidím, vždycky se s tím bavím, se s ním normálně. No ano, ale je to můj syn. V deset večer mu toho moc neřekneš. Já jsem potřebovala, aby si s ním probral učení do školy. Taky víš o tom, že má taky nějaký starosti s děvčatama a se já sebou vím, a zdraví já mu to a říkám, a co mi svěří prostě vždycky, co mu může svěřit prostě mě vždycky. Já mu to říkám pořád. Ale kdy? Jak se ti může svěřit, když tady nejsi s náma, když tady nejsi? Tando, když to řeknu teďka úplně hnusně, vaší dceru jste viděl naposledy na Vánoce. A máme skoro další Vánoce. Nerad to říkám, ale prostě nemáte čas. To je pravda. No, jestli k tomu můžu něco říct. On si totiž Tonda myslí, že všechno zalepí dárkama. Jako, to je hrozně fajn, že jako se o nás jako staráš, že nám všechno nakoupíš, ale to není všechno. Mám rád. To není všechno. Ještě vztah se musí pěstovat. Nejde to, když se vidíme půl hodiny denně, protože já jsem unavená, já si musím jít brzo lehnout a my se skoro nevidíme. No a pak nám koupí nějaký dárek a myslí si, že to stačí, ale to přece nestačí. To vůbec nestačí. Já to chápu. No, musím začít otevírat trošku jiné téma, než, promiňte mi to, Aničko, téma výčitku, protože říkám na dobré manželství a na plány v manželství musí být vždycky dva. Vy jste se rozhodla trošičku jinak. Vy jste vlastně teď už zasnoubená, ale nejste rozvedená. Jinými slovy, vás čeká rozvod, ale vás už zároveň čekají vdavky. No, já jsem tu situaci musela prostě nějak řešit. Já jsem byla pořád sama a syn byl taky sám. Nic jsme nedokázali zvládnout. Takže já jsem se s ním musela i učit, že jo, tak učení je dost těžký dneska. Dneska jsou hrozný nároky na ty žáky a chtěla jsem, aby z něj něco slušného bylo. Chtěla jsem, aby se dostal na gymnázium, tak jsem se snažila se s ním učit češtinu, angličtinu, ale matiku já třeba moc nezvládnu, takže vznikla taková situace, že v sousedství, když jsem... No, co mám povídat? No prostě sousedství je šikovný soused, který vysvětlil Albertovi matiku, protože ty jsi se na něj vykašlal. Myslíte Milana? Myslím Milana, ano. Protože já zase matiku moc neumím, jako, tak jako já těžko mu vysvětlím matematiku, já mu vysvětlím jiné věci, ale to je to asi ne. No ale ty jsi třeba myslel, že se to vyřeší zase opět penězma, že mu zaplatíš nějaký ten kurz. No a to nestačí, to chce individuální přístup. Ta matika na ten gimpl je těžká, to prostě... Já to vím. No nevíš to, kdybys to věděl, tak by si to nějak zařídil, tak by si přišel domů dřív prostě. Někoho jiného teda.
Cože? Jsi sehnal někoho jiného? No, sehnala jsem pána, který tu matiku umí. No, ano. Tak to Albertovi vysvětlil. No, no a? No, no. A povídej. No, to je všechno. No, takže, takže dobře, takže Milan se stal doučovatelem vašeho syna a v neposlední řadě je to teď váš snoubenec. Já to zjednoduším. No, no, ale to vyplynulo ze situace. No, vidíš to? No. To je pěkný, tak jako. Opravdu, když mě necháváš celý samotnou. Aničko, to je o tebe hezký, teda, opravdu. Já si ještě nepřipadám tak no, stará, abych byla já celý vím, já to neříkám. Opuštěná. Tohle to jsi mě neměla dělat. Albert má svoje kamarády a chodí no, za jasně, nima ven. Já teď vím. Se dokonce seznámil s děvčetem. Víš vůbec, že se seznámil s děvčetem? Nevím. Nevíš? No tak víš. On mi to neřekl. No, no a kdy ti to měl říct, prosím tě? No, ach jo, Ježíš. Ani víkendy nejsi doma, nikdy. No. Na dovolený musím jezdit s kamarádkama. Mm. Dobře, no. No, dobře. Aničko, já vím, že teďka budou zaznívat věci, které jsou hodně nepříjemné, ale přece přesto všechno musím. Je vám jasný, že vím, kdo je ten, který byl zbyt, protože byl u vás v domě a odnášel šperkovnici. Víte, že to byl váš Milan, se kterým jste teď už 9 měsíců, jak jste říkala. Byl. Ach jo, takže jestli jsem to dobře pochopil, ta šperkovnice byla jenom taková náplast, aby ze sebe udělal zloděje ve chvíli, kdy váš muž přišel domů dřív, než měl přijít a nachytal by ho doma jako milence, tak bylo lepší najít ho jako zloděje. Chápu to dobře? Povídej. Já myslím, že ne. Že ne. Já myslím, že ne. Protože ty šperky, bylo? Tak mě nech mluvit, viď? Ty šperky jsem koupila ze svých úspor a mají docela vysokou hodnotu a vzhledem k tomu, že Milan je můj snoubenec, tak jsem chtěla, aby byli u něj. Takže vlastně jsem ho požádala, aby to... Jasně. Takže jenom zhoda okolností byla taková, že on odnášel šperky, o kterých vy jste věděla, že je odnáší a váš muž si myslel, že odchází zloděj. No, Tonda neměl být doma, no, zrovna. No, to je fakt hezký. Ach jo. To je opravdu hezký, jako, to jsou opravdu hezký věci, to slyším. Jenomže ty si řekl, no, že si ty šperky necháš a já jsem si je pořídila no, z vlastních úspor. Dobře, no, ale jako tohle to prostě hrozný, jako opravdu, Aničko. Nechci vás úplně vystrašit, ale použiju to slovo překvapení, který jsem říkal na začátku, které překvapení vůbec není, ale vás tady dneska nečeká úplně dobrá atmosféra. Ani jednoho z vás. Jednak musím říct, že jsme tedy pozvali vašeho Milana, ale to vy víte, že jsme ho pozvali, vy to nevíte. Já ho zabiju. Ale nezabijete. Proč byste ho zabijel? Už jste ho jednou zbyl. Se vždycky jak hezky usmíjete. To je jako to, že jste aspoň dokázal ho zmátit, co? No, dobře. Tak tady bych prosil nebýt. Ne, abys mu ne, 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 nebudem nic. Jenom mi řekněte ještě, než přijde. Aničko, rozumím tomu tedy tak, že teďka tlačíte na to, aby rozvod proběhl co nejdřív a chcete si vzít Milana, který vás požádal o ruku. No to záříte. Jakmile řeknu Milan, tak vy záříte a když řeknu Antonín, tak je vám ho líto. Tak já nevím. No Milane, pojďte, prosím. Já vás dobrý zdravím. Večer. Dobrý večer. Dobrý večer, posaďte se. Nechoďme ani na oči. Vy byl hodně hnusný, tak řeknu, že typově jste stejný, akorát vás dělí nějaký ten pátek a nějaký kilo. To je pravda. Můžu ještě něco říct? My jsme právě nevolali policii kvůli tomu, protože Tonda si myslel, že ty šperky zcizil náš syn. Ano. To jsem myslel, že to udělal Albert. Jak jsi smohl něco jako, takového myslet? Stejně tak jako elektroniku a podobně, že jo? No. Ano, to jsem si myslel právě. No. A to nevěděl. No. Já nevěděl, co se děje. No, ale podezírám našeho syna. To by mě vždy neviděl jsem, neviděl jsem to prostě, ale teďka už to vím. Ach jo. Jak to je? Podezírat naše. Teď už to vím, jak to je. Tam je ten to udělal. No. Ty nevíš, jak to bylo. Milane. Já teďka začnu úplně z jiného konce, než by se zdálo. Máte psa, chodíte ho venčit každý den, nejméně ráno a večer a vím, že
jste se potkával jak s Antonínem, tak samozřejmě s Aničkou. Víte, co mě překvapilo, že když jsme se na vás ptali v sousedství, protože to my občas tak děláme, že jsme takový zvědaví, jak detektivové, tak o vás všichni říkají jenom hezký věci, jako jo, že jste takový jako šikovnej a že lidem pomáháte v tom okolí a že když někdo potřebuje s něčím pomoc, tak to vždycky uděláte. To je prostě všechno fajn. Ale víte, co mě překvapilo, že v tom vašem domečku vy bydlíte, vlastně protože ho máte po rodičích, tak tam bydlíte sám a vždycky jste tam bydlel sám. Jinými slovy, promiňte mi tu otázku, ale vy jste nikdy neměl žádnou jinou ženu než Aničku. Ano, ale já jsem tam nebyl sám. Byl jsem tam s rodiči nejdřív a no. Potom, když postupně umřel táta a pak máma, byl jsem vlastně takový mamánek, když se tak veme, tak jsem se seznámil tady s Aničkou. A vlastně to vzniklo, trvá to už 12 let teda, ale jako asi jsem i dobrý, tajný milenec, ctitel. No. To je hezký jako. Aničko. Právě, že já nechci, aby byl tajný milenec. To je opravdu hezký. Já tohle nechci. No, to je bezvadný. Já už jsem ti to chtěla dávno říct. No. To je jako... Víte, co pro mě právě bylo úplně nepochopitelné? Já bych pochopil, a to je jenom ta věc, která mě teď nutí k tomu říct vám, že jste slepej a že jste fakt jako úplně workaholic. Nic víc. Ani manžel, ani táta, nic víc, jenom workaholik. Protože já jsem si myslel, že vy jste se tam nastěhovali a postavili dům před 12 lety a seznámili jste se samozřejmě s Milanem. Ale mě vyděsilo to, že Anička s ním 12 let udržuje vztah. Já něco na to mám říct, já nevím, co na to mám říct, já jsem se úplně... No na to asi není co říct. Není. Můžu k tomu něco říct? Zkuste to. Ty jsi tajila hrozně dlouho. Já jsem nic netajila, já už bych ti to dávno řekla. Já jsem byl v práci, ty jsi byla s ním. Já jsem k tomu chtěla říct jednu věc. Každou chvíli se mi doma něco rozbije. A říkala jsem Tondovi, ať to spraví a na všecko se vždycky vykašlal, protože na to neměl čas. Tak jsem tady řekla Milanovi a Milan dal vždycky všechno do pořádku. Takže můžu se na něj spolehnout, to je pro mě strašně důležitá věc. Aničko, ale 12 let udržovat vztah s milencem a žít v manželství, to není úplně fér. No. Já jsem se snažila jsem se od Milana odpoutat, protože jo. Tady máme s Tondou Alberta, že jo? Ano. Ale jak mi to nešlo. Dcera už je veliká. Ale to no tak Albert už je taky veliký. Dcera jako, už má svůj život. Obě jsou veliký děti. To už, dceru bych už vůbec nepočítala. To. Tak je pravda, že mezi vašimi dětmi je poměrně velký věkový rozdíl, protože dceru jste měli hned po vaší svatbě, kdežto Alberta později, ale já pořád nerozumím jedné věci, která je pro mě, jenom říkám, nepochopitelná. 12 let vztahu s milencem, to prostě... To je na můj vkus dlouho. Já si s ním strašně rozumím. Já vím, ale Aničko, pochopte mě. Na jedné straně Antonín říkáte, že pracuje, vydělává peníze, zalepí všechny věci dárkama a takový ty věci, to se vám nelíbí. Ale mně se má líbit to, že vlastně jste k němu nebyla féra, že jste nebyla schopná říct, hele, ale tak víš co, když to takhle nefunguje, tak já jsem si našla milence a rozvedeme se. Proč jste to neudělala třeba před 10 lety? Tak to myslím. To bylo kvůli tomu, že Albert byl ještě malej? Jako, přesně že... tak. Dcera dospěla, Albert přesně malej. Přesně tak, Albert je teď na gymnáziu, už je zajištěný. Už jsem mu pomohla, já jsem ho učila spíš tu češtinu, angličtinu a tak. To vím a vy matematiku, ano, jsem zjistil, ano. Že jste teda přeborník na matematiku. Ano. No, tak jsem vědec, a nebejt Milana, tak světec. Se na ten gimpl nedostal, no. Jako, udělala jsem všechno, co jsem musela, splnila jsem si svoji povinnost vůči synovi, nasměrovala jsem ho tím správným směrem, protože je to chytrej kluk, tak chci, aby se v životě uplatnil, aby šel na vysokou školu a zase není tak úplně samostatný, abych se mohla spolehnout na to, že se připraví sám. Prostě myslím si, že teprve teď mám právo na vlastní život. No. A teď jste se rozhodla, že teda opustíte vaše dosavadní manželství proto, abyste mohla dát průchodnost novému manželství.
Jak se vám žilo těch 12 let vedle manžela, kterého nemilujete? Ale on není zase tak špatný, on je hodný, všechno, ale nevidím ho, nemám ho. Ne, já vám rozumím, já nechci říct ošklivou větu, že jednoho máte na peníze a druhýho na sex, to vůbec nechci říct. Ale promiňte, ono to tak vypadá. Tak to ale není. Já vím, ale vypadá to tak. To, co vám chybělo vlastně v manželství, tak to vám kompenzoval Milan, což chápu, ale na druhé straně, jestli to chápu dobře, tak manželství trvalo kvůli, pak už ani ne dětem, ale kvůli synovi. Spíš taková setrvačnost. A brala jste to dobře, tak máme dům, máme prostě, máme se dobře, tak to vydržím. Ale na druhé straně Milan vydělá taky slušný peníze, takže tam se zas budete mít dobře. On má ještě větší dům, než je ten váš dům. No, nejde jenom o nějaký nemovitosti, já nejsem na peníze. Tady jde spíš o to, že mně se líbilo, že prostě je to otec mých dětí. Nechci opustit otce svých dětí, jen tak mě to nejde. Prostě... A proto jsi mě podváděla? Dneska ženy prostě se zamilujou a jdou. No, já je jim jedno, kdo je otec jejich dětí, žijou s někým úplně jiným. Já nejsem taková. Ty jsi mě podváděla? Já jsem chtěla právě žít s otcem svých dětí. Já jsem v tomhletom strašně konzervativní. No, a vydržela jasně. Jsem to docela dlouho, ale už nemůžu. Ale 12 let? Já jenom chci říct, ale ve lži. Rozumíte mi? Jako, aby to bylo fair, musím říct, že to bylo ve lži. To je celý. Já vám to vůbec jako nevyčítám, já vám to nezazlívám. Každý člověk má právo se rozhodnout, jak se bude ubírat jeho život a jaký budou štěstí, jaký bude prožívat štěstí. Konec konců asi, a to říkám to slovo, vám to vyhovovalo všem, protože to zase, když zamířím na vás, musí to být zvláštní manželství, kde si chlap 12 let nevšimne, že žena má milence. Jakože si nevšimne rok, dva, to si dokážu přece 12 No, ale let. Tak se přiznej, co bylo před lety, proč to tady neřekneš? Zas budu já ta špatná, přiznej se. Co mám říct jako? No, přiznej se. Co myslíš jako, co máš jako na mysli? No řekni o Evě, proč Aha. to neřekneš? Eva byla kamarádka jenom. Jo, kamarádka. Chodil s Evou. A to byla, já jsem si nechodil, to byla kamarádka. Je to 7 let, chodil s Evou a... Já jsem tenkrát kamarádka, jenom, přemýšlela, jestli s ním mám zůstat. A právě kvůli tomu, co jsem vám teď říkala, že jsem konzervativní, že nechci prostě měnit muže jak ponožky, tak kvůli tomu jsem se snažila to slepit. Nejde to? To je kvůli tomu? Když to byla kamarádka, jsem si nic neměl. Když jsi s ní byl na dovolený, jo, tak jsi s ní nic neměl, jo? Ach, to jo. Určitě. Někdy tomto člověk zjistí víc věcí, než si ten druhý myslí. Vy jste s ní byl na dovolené? No tak to řekni, no. Byl, no. No. Z tebe leze. Ach jo, no. Ne, to nechci rozebírat. No přátelé, musím vám říct, že jste teda parta. A do dneška nevíme, jestli to dítě, co ona má, jestli není jeho. To není moje. To jsi říkal, no. Není moje. Já vím. Dobře, tak dva manželé, kteří jsou spolu tolik let, vychovají dvě děti, ať už je to jakýmkoliv způsobem. Manželka si najde milence, to všechno tutlá 12 let. Mezitím teda potom manžel si najde milenku, tak manželka, protože si je vědoma toho, že sama je nevěrná, tak to tak nějak zkousne, žijete spolu dál. No, musím vám říct, do toho vy zloděj, teda jakože to je... Vole. Dostanete na budku s prominutím, to je jako... Bylo vzájemný domluvě, ale já vím, já jenom říkám, je to souhra okolností, je to ale šílený všechno, chápete, že to je šílený? Je to naprosto šílený. No tak já vám chci říct jenom, že teď to bude ještě šílenější, protože my jsme pozvali vašeho syna. Ježiš, no, Albert. To jste neměli. Albert. A proč? Ten to odnáší nejvíc. Ale potom. Milan, Kuda? Milan tě chce žalovat, víš to? Za ublížení na zdraví. Ty chceš žalovat? Jo. Tak se podívej, co jsi mi provedl před rokem. Je celý pohmožděný, tak že teda má pohmožděný. U nás krát, jako ale. No víte co, pojďme se věnovat vašemu synovi. Alberte, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Ahoj, Alberte. To mě mrzí, že tady... A mě to nemrzí, já jsem rád. Já jsem rád. Vy jste takový to mládě v rodině, musím říct, že jste teda mý kolegy docela pobavil. Tím, co jste říkal. Mm-hmm. Všechno to, co jste řekl, bude použito proti vám. Je vám to jasný? Počítám s tím. Počítáte s tím. To jste taky říkal kolegům. Mm-hmm. Já to teďka vezmu trošku jinak, než by se zdálo. Já vás nechci mystifikovat, ale nejhorší je, když si někdo myslí, že a myslí si to táta,
že byste mohl být zloděj, který krade elektroniku a šperky a tak dále. Jak se cítíte jako zloděj v očích tatínka? Nebylo mi to vůbec příjemné v té situaci. Určitě jako komu by bylo příjemné, ale když jsem teda vlastní syntáty, když se o něm myslí, že jsem něco ukradl. Hlavně elektroniku, na kterou prostě máme peníze, nebo se které táta vydělává hodně, protože pracuje fakticky každý den, jasně, až do noci. A vy dostáváte slušný kapesný. Takže asi nemáte nedostatek peněz na to, abyste musel prodávat elektroniku. No, já bych chtěl, abyste se pořád tak potutelně usmíval, abyste neprozradil úplně všechno to, co jste řekl mým kolegům, protože, jak jsem říkal znovu, použiju to proti vám, protože chcete mít klid. To je to slovo. Chcete mít už klid. Byl bych rád, ne? Teď mi jenom řekněte, už nejste zase tak malej, už jste opravdu dospělej chlap a vaše sestra je starší, ta už si žije svůj život a vím, že plánují rodinu se svým mužem a tak dál a je vzdálená vašim rodičům, kdežto vy s rodičema pořád žijete, bydlíte, respektive teďka bydlíte u táty doma, protože maminka už se odstěhovala. Jak vnímáte vůbec tu situaci rozvod? Když řeknu, co pro vás znamená rozvod rodičů jako pro dospělého kluka? Takhle jako asi pro každý dítě, no, pro každého potomka, který bydlí s rodičema, je to těžký, protože má rád oba dva ty rodiče, má rád tátu, mámu a je těžký se rozhodnout, s kým by případně potom chtěl být nadále. Jasně. Takže pocitově je to pro mě velký stres, ať už ze strany toho, že prostě nevím, jestli být s mámou, jestli být u táty. Mám je oba dva fakticky hodně rád, ale ten táta na mě doopravdy nemá čas. Když přijdu ze školy, tak učení je velký problém, protože ten gimpl je fakticky náročný. Milan vám pomáhá. No, to je právě super, za to jsem hrozně rád, protože jsem matiku vůbec nepobíral. A Milan mi to právě vysvětlil. Takže moje známky šly okamžitě ze špatný hodnocení na lepší a furt se zlepšuju, chápu víc věcí. Mám lepší známky, takže to asi fakt jako vážím a jsem za to moc rád. Ale chápete, že tátovi je to celý líto a že vlastně těch 9 měsíců nepobírá, co se děje a že maminka s tím, že přišla najednou s tím, že se chce rozvést a táta si neumí představit, což chápu, neumí představit být sám a teď ta představa, že vy byste se ještě odstěhoval s mámou, to se rovná katastrofa. Takhle, ono to má samozřejmě svý pro a proti, když to takhle řeknu. Když jsem s tátou, jsem zabezpečený, mám kde bejt, mám super kapesný, elektronika, všechno možný, mám telefon úplně superovej, takže počítač třeba do školy, no kjas, na zápisky, bomba. Ale chybí mi tam to pouto, táta se synem. Když táta je většině v práci, tak já co můžu doma, já si s kámošema ven, kamarádi nemají svým způsobem bohatší, no, když tak řeknu, bohatý rodiče, kteří vydělávají nějaký, nemůžu si dovolit nějaký doučování. A je pro mě fakt těžký jako třeba od kamarádu zjistit nějaký učivo a nepoberu to od nich, protože oni jsou na stejný úrovni, jako jsem já, když mi to nikdo nevysvětlí. Jasně. A Milan mi fakticky pomáhá hodně s tou matematikou. Jasně. No jo, no. Máte holku teďka, říkala maminka. Už nějakou dobu, jo. Jsme šťastní. Krásná, mladá. Vy o tom nevíte. No ještě, aby byla stará. To už by táta nepřežil. To se teďka dělám legraci. Anička, Hanka. Hanka. Už jste se vyděsil, že Anička, že jo? Že by šel ve vašich šlépích. No možná by to dělal v tom manželství, potom všechno jinak. Alberte, teď už začnu tnout do živého. A poprosím bez vytáček. Já vím, že jsou některé věci, které se říkají hrozně špatně, ale pokud bych se zmýlil, tak mi to klidně řekněte. Vy víte celou tu dobu, že maminka je nevěrná tátovi? Ano. Proč to neřek nikdy, prosím tě? Mamka to myslela dobře. Co myslela dobře? Chtěla uchovat ten vztah do té doby, chtěla bych měl prostě tátu i mámu. A myslela to v dobrým slova smyslu tohle. Je to dvojitý kapes? To povídám takový věcí, až teďka. Moment, poslouchejte chvíli. Je to dvojitý kapesný? To dvojitý kapesný, to souvisí už trošku s jinou věcí, které tady asi víte.
Jakože budete mlčet? Takhle. Když už jsme se tady tak konce šli, no. Já bych hledal, abys to ta všechno vyventiloval na rovinu. Dvojitý kapesný, mám kapesný od táty, nemalý. A od maminky jsem měl taky nějaký peníze navíc. Proč? Bylo to kvůli právě té elektronice a tak, kvůli těm spotřebičům. Kvůli všem těm věcem, který jste odnesl z vašeho domu, respektive vy jste je neodnesl? Přesně tak, já jsem je neodnesl. Byly odneseny tak, že maminka si je odnesla, protože prostě měla pocit, že na ty věci přispívá a nechtěla je nechat tátovi? To si ani nemyslím, ale Milan, ačkoliv teda má větší barák, tak vybavení toho bytu bylo takový zastaralejší a my jsme měli nový spotřebiče, táta vydělává hodně, hodně, investoval prostě do různých nových věcí, elektronika, televize, všechno. Chápete, že jste si kolikrát nevšiml věcí, že vám tam přistál úplně jiný sporák, než jste měl a že se vyměnil váš nový sporák za starý sporák od Milana? A že jste měl najednou úplně jinou televizi, než tu, kterou jste koupil? Ale podle mě to bylo... Já jsem na to docela ani koukal. No, protože si přišel z práce domů a šel si hned spát, když si ani nevěděl, co máš k večeři. Já vím, ale Aničko, ono, možná je to usměvný, ale na druhé straně, vy jste se vlastně připravovala na ten rozvod podstatně díl. Celou dobu. Já jsem pořád doufala, že se to zlepší. A to byste pak ty věci zase přenesla zpátky do vašeho domu? Jako myslíte teďko? Ano. No ale to bylo teďko. No já vím, poslední ale dobou, poslední měsíc, jo. Kdy už jste věděla, že už se chcete rozvést? Teďko měsíc asi jo, samozřejmě, měsíc to vím. To je fakt skvělý. Od tebe. A co si čekal, když fakt, s náma nejsi? Fakt, to je opravdu fakt skvělý. No. Takže... Já jsem snažil prostě pro rodinu ženu dělat. Aby se měl dobře. Pro rodinu, ale není to, že jako hezký, že nás snažíš zabezpečit. Ano. Ale potřebujeme taky já třeba péči nějakou, maminka ano, taky. Ano, jistě. Ale když přijdeš ve 22 hodin večer, případně i později někdy, a nemáme se ani o čem popovídat, jako syn s tátou, tak to prostě není potom plnohodnotný v té rodině. Alberte, ale s dobře, kým ty chceš bydlet? Doufám, že budeš bydlet s náma. S kým chceš bydlet, jako řekni teďka. Budeš bydlet s náma, ty doufám. Já bych to teďka nechtěl řešit, třeba to téma. To si řekněte sami mezi sebou. Já vám jenom, Tondo, chci připomenout tu věc, kterou jsem řekla. Já vím, že je hnusná, ale jestliže v dobré víře všichni kolem vás volají SOS a vy si, a znovu to zopakuju, 12 let nevšimnete, že vaše žena má milence, že si nevšimnete, že vám jsou odnášené věci z domu pod očima a... Jak by si mohl všimnout, když jede na dovolenou s kamarádkou? Prosím tě, to bylo jedno. A pak je druhá věc, a to je ta bolavá, že vaše dcera, byť vás chce vidět, tak vždycky říká, jako, že ji odepíšete sotva sporadicky na nějakou SMSku, ale čas na ní prostě nemáte. A já chci říct znovu, budou další Vánoce. Za chvíli budou další Vánoce. Dcera chtěla, aby jsme ji hlídali, že odjede k moři s manželem. Musela jsem já, mě to nevadí, já jsem ráda, ale nemůžu se vůbec na manžela v tomhle spolehnout. Rozumím. Víte, co je hrozný, že ten váš příběh, který jste napsal, je smutný, ale on je smutný úplně od základu. Ano, to je. A já teďka řeknu jednu větu, která je takovou, řekněme, tečkou. A je to zároveň otázka. Co budete dělat pro to, abyste nebyl sám? Ale teď myslím úplně sám. Trochu víc empatie, trochu víc času, pozornosti, nejenom ty finance. Budu se muset věnovat víc teďka těm bližším, nejbližším lidem, co mám okolo sebe. A to jsou děti. Děti, no. Ve vašem dětem. Případě děti. Ano. Kdybyt váma, tak až tady skončíme za pár vteřin, tak Albert je ten první na řadě a, ano, a vaše dcera Jolana, tak ta je hned ta druhá, které byste ano. měl zavolat. Určitě. Víc toho pro vás neudělám. Ano, děkuju. Alberte, děkuju, že jste přišel. Hodně štěstí, Petře. Já vám popřeju hodně štěstí, ať je to jakkoliv.
Hodně štěstí. Člověk si svoji lásku tak nějak vybírá na samém počátku, to jestli ta láska potom funguje nebo nefunguje, to už je zase věc druhá. Přátelé, mějte se moc hezky a doufejme, že tento příběh bude mít nakonec šťastný konec.